příslušníci aktivních záloh, nazdar. Jste to vy, kteří pomáháte edukovat naši společnost, která možná v této době tu edukaci potřebuje ještě víc než kdy jindy. Přibližujete této společnosti obranu státu a její význam, jak té široké veřejnosti dospělých, tak samozřejmě i dětem a teenagerům. Dovolte mi, abych jménem celého ministerstva obrany poděkovala vám všem za to, co jste věnovali tomuto státu a za vaši službu České republice.